polovině 60. let se atmosféra v komunistickém Československu začala pomalu uvolňovat. I proto mohl do Liberce přijet koncertovat tehdejší evropský Elvis, francouzský rock'n'rollový zpěvák Johnny Hallyday. Mimořádná hudební událost však rychle přerostla do srážek s policií, která situaci využila k novým represím. Režim na základě koncertu zahájil tvrdé celostátní tažení proti takzvaným vlasacům a máničkám, jejichž kadeře pak skončily pod policejními nůžkami. A někteří dopadli mnohem hůř. S tehdejšími návštěvníky koncertu natáčel Karel Vrána. Très longtemps, j'ai cherché par les rues encombrées de la ville. Tam je míra Němců. Tohle byl, myslím, Gejza. Tady jsem já. Jo. Jak se cítíte, když se tam vidíte? No, úžasný, to je neuvěřitelný. Záběry, které fotograf Petr Šimr sleduje, jsou staré 640 let. V Liberci, odkud pocházejí, bylo tehdy horké léto, zvláště pro milovníky rock'n'rollu. Na sklonku června 1966 v Lidových sadech vystoupila francouzská rocková hvězda Johnny Hallyday. Koncert měl pro řadu mladých lidí smutnou dohru. A to nejen v Liberci. Muzika parádní na tehdejší dobu, to byl rock'n'roll jeden za druhým. Bylo to perfektně hraný, ty muzikanti, prostě to byla klasa, že jo. To jsme my tady neviděli do té doby. Hallyday byl francouzský Presley. Když Presley vydal nějakou písničku, Hallyday naspíval po svém, ve svém jazyce. Ale taky měl i svoji vlastní tvorbu a byl výborný. Byl mladý a ku podivu je pořád ještě mladý. Nedávno jsem ho viděl v televizi. On je slavný, on je neustále jako na vrcholu. Proč najednou přijel Hallyday, když se už soudruzi báli těchto veličin? Já mám pocit, že to bylo proto, že to byl Francouz. Zpíval francouzsky, ve Francii byla silná komunistická strana. Prostě Francie nebyla pro nás takovou hrozbou jako anglosaské státy. Jenže zdánlivě neškodný Francouz způsobil nečekaný rozruch. První incident se odehrál už na začátku koncertu. Co se dělo, popsal ve své knize Svatoušek liberecký spisovatel Milan Exner. Všichni hoši v kožinkách i bez nich, v riflích i manžestrákách, se tváří, že chtějí nevinně stát u plotu a poslouchat zvukům, které k nim vítr zanese. Zády k ním stojí dva pořadatelé, dědouši v šustákách a s páskou na rukávu. Hele, ty by byli brzo hotoví, ukazuje Beda směrem k dětkům. A jen to dořekne, ozve se hvízdnutí a kluci se sápou na plot. Co je, zpátky řvou dědoušové a roztahují ruce, jako by s nimi chtěli hrát na ovečky, to už je na plotě i sváťa. Oběhne elegantně dědouška a vsákne do davu. Když to Johnny Hallyday tenkrát rozjel, tak jsme byli všichni v tranzu. A jako pak se to zvrhlo samozřejmě. Lítali tam kelímky od piva naplněný drnama. Začalo to být nebezpečný, lidi se tlačili v tom amfiteátru po těch dřevěných lavičkách. To muselo být 100% vyprovokovaný nějakýma provokatérama, placenýma nebo prostě dosazenýma tam mezi ty lidi. Protože kdo bude, který normální člověk bude házet po muzikantech drny s pískem a kelímky od piva a takovýhle. Vrcholem bylo, když teda odvázal kravatu a teďko s ní tak jako šel tanečním jakoby krokem, rytmickým krokem k tomu příkopu a hodil to tam. No a v tu chvíli se fanoušci začali vrhat do toho příkopu. Tak vzal sako za počívku a jakože ho hodí a samozřejmě ho nehodil a lidi se tam mohli zbláznit. No. Objevují se první zapálené noviny, vedle jeviště doutná restaurační stolek. Písničky nikdo neposlouchá. Vnikli do krve a komíhají tělem v posedlosti orgie, šamanským rytmem zbavují své děti vůle a nechávají tančit kolem ohňů. Přijíždějí další policejní vozy. Zelený Anton zajede za jeviště. A jeviště vidíme před sebou, zatím zajížděli policejní Antony. Vždycky ty policajti zahnali
ten DAS jako ven ho vytlačili. My jsme se zase vraceli, že to se křičelo gestapo, takovýhle věci. Takže to bylo takový jako docela veselý, ale přesto jsme měli vlastně nahráno, protože jsme nevěděli, jestli nás nezavřou nebo nedostaneme pendrekem. Veřejná bezpečnost nakonec rokové fanoušky spacifikovala. Následky na sebe nenechali dlouho čekat. Začaly výslechy a zatýkání. Pro mě přijeli policajti, sembáci tenkrát, tajný, do práce. Zaprvé mě vyfotili ze všech stran jako kriminálníka správného. A zřejmě se tím asi i urychlil můj nástup na vojnu. Koncert byl koncem června a já jsem 2. srpna rukoval. Po určitý době prosáklo, tak jako mimo oficiální média, že byly soudy, že byla řada kluků odsouzená. Tehdy se říkalo až na 2 roky. Tak nevím, jako nakolik to odpovídá, ale ty tresty jsme vnímali jako hodně, hodně tvrdý. Jo. Skončil v base tenkrát Zdeněk Dobrušský a pak tam byly nějaké podmínky, to dostal Jirka Kavan a jeho kytarista Míra Němec a už jako přesně, a myslím si, že i ten Mikuláš Novák, kterým jsme říkali Vejce, tak ten taky dostal podmínku. Okresní soud v Liberci v srpnu 1966 vynesl 6 nepodmíněných trestů ve výši od 10 měsíců do roku a půl. 12 mladých lidí vyvázlo s podmínkou. Soud provázela propagandistická kampaň. V tom pár dnů, potom v tom koncertě jsme šli do kina a běžel Týdeník. Tam ukazovali tu scénu, jak ty mladí lidi tam utíkají a i ten komentář tomu byl takovej, jakože to je jako chuligání nějaký na tu dobu. Tak to mě teda strašně vyděsilo, protože jsem se hrozně bála, aby se to nedověděli rodiče, protože ty o tom nevěděli, nebo v práci. Bála jsem se, aby jsme z toho neměli nějaký postih velký, protože ta doba byla opravdu špatná. Liberecký koncert měl nakonec dohru i na nejvyšších místech. Koncert Halidé se nakonec dostal vlastně až do zprávy pro prvního tajemníka ústředního výboru KSČ Antonína Novotného. A když se na sebe podíváte, já vám řeknu, že se takhle na vás díval tehdejší prezident Novotný. No ten musel mít radost, že má takovouhle mládež. Zprávy o mládeži dostával Novotný poměrně často. Já myslím, že on byl přesně ten člověk, který neměl rád vlastně u té mládeže nějaké extravagance. Myslím si, že nesnášel západní hudbu, že to byl v podstatě takový maloměšťák. Když se muž příliš stará o svoji parádu, třeba o své vlasy, tak to obvykle svědčí o tom, že to má pod nimi, jak se říká, vymeteno. Náš chlapec to taky zkoušel, ale musel to ostříhat. Pokud je dítě závislé na rodičích, tak musí poslouchat. Ať už z lásky k ním, nebo z povinnosti. Koncert Johna Hallidaye byl takovou jednou ze záminek, která potom vedla k rozpoutání takové velké akce, která dostala název Akce Vlasatci. Ve všech těch krajích vlastně bylo evidováno asi 4000 osob, z nichž několik stovek bylo ostříháno násilím v policejních celách za přítomnosti hygieniků, kteří vlastně prohlásili ty osoby za zavšivené nebo za hygienicky závadné. Po mně chtěli, že mě tam jejich policejní holič postříhá, ale že abych si to prej zaplatil. A já říkám, já nemám žádný peníze, tak začali vyhrožovat, že si mě prohlídnou, že mě třeba slíknou do naha. Tak jsem vytáhl ze zadní kapsy kalhot 3 korunu, tehdejší modrá 3 koruna to byla. No a to jim asi bylo málo, no a tak mě nakonec nechali bejt. Zvláštní bylo, jak ta mladá generace, která se už narodila po válce, že jo, jak tu státní moc už jako bytelně nenáviděla. To byl výbuch nenávisti, ke kterému ten Hallidaye jenom prostě přiložil trošku roznětku.